Ahoj děti. Jsme na straně 37, nadepsané C7 a pokračujeme druhým cvičením. Pojďme se podívat na zadání. Prohlížej první cvičení a napiš ano ne. Tento typ cvičení znáte? Tak prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak máte tady je řešení. Podíváme se, ne, ne ano. Ale proč? Pojďme zpět. A podíváme se na to, proč tomu tak je. Tak nejdříve Ela má ve váze 20 konvalinek, ale 10 konvalinek ji uvadá. Ela, hledám v tom prvním cvičení. Tady mám elu a teď porovnávám. Má ve váze. Má ve váze, tady je napsáno 20, ale tady je 19. Takže tato informace není správná, proto je tady ne. Jedeme dál. Verča má ve váze 17 konvalinek, ale 7 konvalinek ji uvadá. Hledám verču. Hledám Verču, Verčo, Verčo, tady seš. Má ve váze 17 konvalinek, má ve váze 18 konvalinek. Opět tady je chybná informace, tady to nemusím ani dočítat, jak je někde chyba, je tam ne. Tak a teďka třetí, Vanda, má ve váze 16 konvalinek, ale šest konvalinek ji uvadá. Vanda má ve váze 16 konvalinek, ano, a uvada, jo, i tohle je dobře. Takže tady všechno je stejné, tady je to ano, takže ne, ne, ano. Odůvodnění proč toto řešení je správné.